A já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus. A mohl tady hide and seek a právě si Vanda utrácel 200 coinů, který měl a který jo. Musel vypotřebovat, protože nám akorát začíná pomalu hra. Jo. Dám si samozřejmě klasiku. Možná bychom mohli zkusit pak někdy Fiestu, to jsme už dlouho neměli. Ta Fiesta o ničem mě vždycky přijde, ale tak jo, ale nebo tu Infection. Bychom mohli. Víš, takový to jako, že zkusíme i po dlouhé době zase něco jiného. Jo, to jo. Ty jo, 5 hunterů, to už jsme dlouho neměli a... Factory nebo Demon Slayer, já nevím. Já chci Demon Slayer, protože tam mám nové věci. Okej. Okay. A chci si vyzkoušet, ve Factory zatím nic nemám. A navíc, naposledy, když jsem se schovala, tak jsem byla za červenou krabici a moc mi to nevyšlo. Myslím, že řekneš, že za červenou karkulku. Ježiš, ne. Ale tady jsem za něco takovýhleho. A pak jsem dostala tohleto. Ale... Já si teda teďka v tuto chvíli schovávám za nějaký rýžový rolky, nebo co to je, nebo kuličky rýžový. Rýžový rolky? To je jako co? Ne, ne, kuličky, takový, jakoby, no prostě jídlo. Jednoduše. Okay. A se ještě musím otočit. Kurňa. Já jsem si to blbě dal. Jsem dement. Tak, ale jo, takhle to nechám, takhle to loknu asi. Já jsem se jako, tak trochu otočila jako špatným směrem. Okej. Okay. Já nevím, jo, jak se otočit. Už... Ečko. Očkej. Se nesmím zasahovat. Jo, dobrý, už jsem se otočila, dobrý, a nikdo tady nebyl. Díky bohu. Teďka jsem se trošku bála. Tady to docela jako jede, teda se přiznám, ne, mě už nikdo, ne, no, už jsem mrtvej. Já našla tě, Laura. Já jsem zrovna v postraním tady baráčku a očividně nikdo sem nešel, což je možná fajn, původně jsem chtěla být taková ta figurína, co tady jako stojí venku, ale nakonec jsem si řekla, že ne, tak jsem se dala do takové krabice, která vlastně sem absolutně nepasuje tím nábytkem, jako tou barvou, tak uvidíme. Snad sem nikdo nepůjde, po případě prostě se nikdo snad nepůjde. To je můj cíl. Dnešní musíš cíl. Musíš to jenom doufat. Přesně tak. Už nás teda jenom 4 jsme jenom, což je celkem málo na tuhletu jakoby novou rádoby mapu, budem tomu říkat. Ale ještě dost času. Za prvý skoro 2 minuty, že jo? To je prostě hodně. Sakra, už jsme jenom 3. Vendo. Ah je. Vendo. No. Doufám. Já ti nepomůžu. Doufám, že jsem se schovala fakt dobře. Já se na tebe jdu mrknu, já jsem se ještě na tebe nepodíval, tak to ukáž. To Čky, to nejseš ty, to nejsi ty, makoušek je tady, jakovýhle. Takováhle krabice. Jo, takováhle krabice, ano. Dobře, sakra, no. Někdo sem jde. No, doufej, ale ty jsi jako celkem schovaná, jako že by to mohlo být v pohodě, bych řekl, jo. Já bych třeba do tohletoho flakla hned, protože je to úplně jiný nábytek. No jako to sice jo, ale dalo by, no. Tak. Uh-oh, ano, myslím si, že to vystihlo celou tu situaci. No, bohužel. Bohužel, no, tak minuta mi chyběla, takže si počkáme spíš na další hru, protože... Čekat se nám nechce. Krása, klasika, classic mode. A řekla bych, že budeme chytat. Vendo. Uvidíme. Jo, no jo. Oba dva jsme tam. Oba je dva. A... FNF, není jsou tam buggy? Nebyly tam někdy buggy? Malinko, trošku, a tak jako uvidíme, třeba to pro nás bude právě dobrý, víš? Jo, možná výhoda, viď? Jo, tak jdem právě, se jo. Na to podívat, třeba tuhle mapu si moc nepamatuju, hlavně, že jo, hodně lidí se tady schovala za tyhle ty krabice. Dobře, jedna malá, jinak všechny jsou něco, stromy, těch je tady celkem dost. Já vlastně jsem se minule schovávala za tyhle ty, jakoby ošklivý zdi, budu tomu říkat. Ošklivý zdi? Ošklivé zdi, ano, krabice tady jsou 4, budíš. Tyjo, no. Nejsem si tím tak jako na 100% jistá, je toho tady celkem dost. A taky navíc, to tak vidím. Nevím, za co se tady všechno můžete schovat. No, je to takový trošku jako dilema, už s toho mám taky jako sám. Tak jdeme na to.
Jo, tamhle strom vepředu rovnou, tak ho můžeš čapnout. Jo, já se jdu tady podívat mezi krabice a jo, přijde mi, že tyhle ty malý by tady neměly být. Jo, tak jo, máme ho. Máme všechny. Aha, ještě 5 lidí. Docela dost, okay. Tak ty dost lidí navíc, je fajn, že tady vlastně jsou ty candiesky, že jo, tak chceme je sbírat. Sice nevím, jestli bych si za to něco koupila, protože jich fakt dost. A tamhle běžela jedna taková krásná krabice a chtěla se schovat. To je nemilé, okay. To je nemilé. Já ji tady totiž viděla. Vůbec teď už nevím, tyjo. Dáme další, jo, to je ta krabice. Tady tyhle ty krabice tady jsou, teďka si moc nejsem jistá třeba nějakým kolem nebo něco takovýho, nebo jiným. Já jsem teďka udělal taky ještě, už jenom jeden, hele. No super, a co to je? Já nevím, no. Když tak nějaký odrazník někdo sebere, co to máš? Já myslím, že jsi to sebral, tak ne. To byla kuký. Tamhle je otazník, tak já jdu pro otazník. Tak jo, schválně. Tak čekej, já zatím sbírám. Iron plate, prosím tě. OK. A to je co sakra? To by mohlo být tady v stranách, něco z tohohle? To tady podle mě všechny tyhle ty tady byly. A já někdo tady píská. Tady, no. Mám ho. Jo? Jo. Paráda. Mohla bych být MVP. Oh. A taky jsem. Dobrý. Tak to se mi líbilo. Tahle mapa jako, nevím, myslím si, že mohla by být těžší. Je nevadí. To pravda, ona je taková jako, pak jako je jednodušší. Je trošku, mm-hmm. No. Já si jdu sebrat tady coiny. Dlouho jsem tady už nechodila takhle po tomhle tom spawnu. Škoda, že na ty, tady obecně na tom spawnu jakoby něco nedají, něco novýho. Že já to jsem teda teďko dostal teďko zvedne něco, ale je hrozně šílený. Jo. No, říkat ti, co to je, to ti říkat nebudu, no. Dobře. Ale myslím si, že to dneska neuvidíš, protože stejně tu mapu mít ani dneska už asi nebudem. Asi očividně bude Factory. Já bych se celkem dala Military Base. Přímě, dlouho jsme ji neměli. To se dá dělat. Mhm, nevadí. Sice teďka nechytáme, což je fajn, já tady teda nic novýho nemám a trošku si říkám, že bych možná zkusila tu stejnou taktiku jako minule, ale možná asi se do toho, asi ne, spíš asi no, spíš radši, ne. No, radši ne, Maki, já bych to spíš viděla. Jinak minule vlastně, jak tady byla ta krabice tady úplně jako vepředu, divím se, že ji nikdo nefláknul. Takže okay. Já se teďka stávám barelem, který tam vlastně taky jako, ne že by se tam nepasoval, to zase ne, ale myslím, no i když jako já bych ho tam třeba dala, jo. Okay. A někdo se tady chce ke mně vetřít k barelu, tak aspoň to bude vypadat jako více věrohodně, že tam ty barely jako mají být. Bylo by dobrý, kdyby se udělalo fakt místo třeba nevím 4 barely nebo 4 věci, které jsou úplně stejné a udělali by se jako... jak to říct, no prostě takový ten chumel, že tam jsou, že to tam prostě patří, to by bylo prostě dobrý. To jo, no, to by možná mohlo být hezký. Musíme někdy se domluvit s nějakýma lidma, ale upřímně ono je tady celkem dost, ale teďka to určitě zkoušet nebudem. To určitě ne. Určitě já nejde. Jsem schovaný nahoře no. A jsem jakoby za... Vidím. Jo, ty to vidíš. Vidím, vlastně. vidím. A jo, tak jako být naproti tobě tam je taky, že jo, ale nevím, jestli to tam patří. Patří to tam nebo ne? Jo, patří. Jo, že je ve vzduchu, víš to? Já? Nebo ne, on? To vedle, to naproti. Aha, tak to by možná mohl někdo dát, jakože to tam nepatří, jo. No uvidíme. A teďka vedle tebe si stoupnul nějaký barel. To je asi můj barel. Jak jako tvůj barel? Já nevím, můj barel tady zmizel vedle mě, jako co tam byl se mnou, barel jo, tak tam zmizel. Takže, ne, už se tam opět vrátil, WTF, tady cestuje. nevím, no. Cestovatelský barely. Cestovatelský barel, jinak už máme jenom 2 ty seekry, okej. Okay. Dobře. To je celkem málo, tak si jdem zapískat, ani nevím, kde jsou, asi někde vevnitř. Já nekoukám, jo tamhle jeden a druhý je nad náma. Teďka pískat nebudem, teďka to je velmi blízko a nerada bych, aby to třísklo jako do mě, než do toho barelu vedle mě, že jo? To se někdy občas stává. To je taky pravda.
Ano, tady zkouší. A očividně asi možná získala třeba nějaký otazník a tříská, jo. Tady do jedné věci střísknu, teďka do háje, běž pryč, uhuš, dobrý. Utíká pryč. Už. Už je sám, tak to asi máme vyhraný. Lidi, příště si dávejte na srdíčka pozor, kolik jich máte. Sakra, ten můj barel vedle mě zase zmizel. Ježiš, já si ani nevšiml, že odešel. Mě furt opouští. Já tady teda svůj barel stále neustále mám. Ne. On se mě pořád drží. Ne. Doha je. Chudáku. Určitě to někdo prásknul. A jo, tvůj barel se stále je u tebe. Já si myslím, že to máte asi vyhraný. Za 30 sekund asi nepochytá 5 lidí. Navíc každý je skoro v jedné místnosti. A stejně jako já bych asi dala jako tuhletu, jak se měli hru, jako poslední. Tři byly dobrý, jo. Mně se celkem ty tři líbily. Hele, vyhráli jsme jako za Seekry. Za Hydry jsme, sice já jsem nevyhrál, Venda, jo. Tak to jako no, se je dobrý. Ještě to neříkej, jo. 3 sekundy, teď nějaký típek skoro ke mně šel, jo. Sakra, a nejsem MVP, co to je? Tady vždycky nevím, jak to mám vždycky uhrát, abych byla MVP. Jako bejt hydrem, samozřejmě. Doufám, že se vám to líbilo. Mě celkem jo. Škoda, že není něco novýho. Škoda třeba příště, možná. My se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.